to. Kurva, ten tady pak má God Landing. A když tam padneme třech, tak to je free. Náš Marx má taky God Landing. Scrolluj, scrolluj! Pickaxe, pickaxe. Já mám dva. Má jedno. A to nesu ty. Věte ho! No, uhni bolesti, když ty pekoune. No. Já jsem zabral obě dva augy. Já nic nemám. A už mám. Tak dostal 82. Tak jde. Free cash pro Jacoba. Ty koko, nemám naboje. A ty pek u mě. Ty pičo. Tak vám tu minus 100. Pičo, ten aux, já si přebám, kdyby byl tobě. Teď mi to dvaj. Tak jen. Dva dead. Kurva. Dobrá, jsem god. To je Lush Fruit. I killed streamer. Tak to mi okamžitě dej! Jsem tam. No way, Marek. Měl. On prostě svičil sedadlo. Já vím, joking. Malé tu. Oh shit! Ty pičo! Jsou tam za kempení Morixy dva, jo, bacha. A mají čárčky oba. No kurva, mě hodí box. Boxa. Už jdu, piju biga, počkej. Už jdu. Kurva. Okej, nebaví tam mě už. 32. A je. Bacha u mě. Ty piču si, kamo, můžeš přestat střílet, koko to je blej. Kama, nechápu, co tohle je za fight. 90. Easy, bro. To co bylo do piče? Pozdraví se nás. Pojďme se záchodem splachnout griftem a snad to budu. Tebejt! Tak tomuhle nevěřím ani kokot. Jo, jsou tam, pomoc! Jsem tu. A jo, vy mrtky, to víš, že jo. Kámo, tak to byl bejt jak svině, legit. Kraklej. Oh! O, něco šlustej. Ničo. Ono je tam nahoře. 72. Mok. Tak já mám dvě havka. A dost, kurva. Oh. Kde je? Aha, jde. Bro, já jsem to věděl, no, že to byl Blade. Jak tam naházeli ty zlady? No, mně to bylo úplně jasný, ale tam byly ty dva spely. A kurva. Jsme v kundě. Kdo vzal toho biga? Je tady Shockwave. Okej, mám 6 Shockwaveů a elektrická koule. Okej. Rychle, tohle bude mu nejlepší play v životě. Myslíš, že jsou na hajzlu? No, oni tam mají na kempy, no. Já jdem takto, já vás... Ne, na kempy! Počal, počal. Sorry, šel jsem. Já jdu za mnou. Mám tady problémy. Já mám na moc. Crackley, 70. Má jedno, Marix. Nebo já nevím, kolik jsi mu dal. Děkujeme. Dead. Tamhle. Čum teda tamhle, ok? Teď vám ukážu profesionální play. A tamhle další tým, bacha další tým. Minus 100.
Odletěl mi do kundy. Do kundy odletěl. Krakaj, Marexa. Ale banán, minus 60. Banán je kreklej. Tady je pod náma, hola. Kurva. Bro, nestav. Ano, daj. No. Sorry. Škory. Iga, potřebuješ help? No, banán je dobílej. Hodně, ale to je ještě jiný tým ještě. Nebo jiný tým, nebo nevím, nebo jejich teammate. On spíš jeho teammate. Okay. Ty jsi kakot. Já jsem tam kdo zase. Dead, Kamil Fona. Ten banan, Kamil jsem ho kreklo po tři. A! A! Potřebuji dorazit Kamila. Banan dead. Banan. Kamu. Nějaký shieldy. Jo, on to knockle jenom, ten ještě to měl být někde. Kde? Nevím, ale to on nějaký. Tam na high. Kokota. Docela si zahrál, bro, viď? Pičo, ale taky. To ne, vole. Tamhle. Kvadraty z toho druhého týmu. Tak jo, se zraní. Minus 60 jde. Čo to maso? A z prezentu. Vlezem, to je další tým. Piča. Odpál se, kamo. Ježiš. Dva v boxu tady u mě. No dvě FPSka, kámo, to nejde. Oh! To je jak padá, ty kokos. 30 kilů, let's go. Kolik můžeme mít? 4... Může na 40 kilovku. Do Plezentu. Beru káru a jedu. Čau, tarpy. Tu vole, perfect. Dude, perfect. Jedu přímo do boxu. Tak nejedu. Kecám, já jdu do boxu takhle. Tak nejdu do boxu. Oni skočili dolů, všichni jsou dole. Modrý skin 5 minut. No ne. Hej, tunel jako kod jeden. Takže mám 50 do bílých, vole, Morix si teda... 49 do bílých. Ne, jeden. A ten to nie, ten to... Je mám mačkou. 30. Ježiš, co, tam ani nic nevidím, to je přesvícení, jak svině ta hra. Za 80 krekl mě kofe. Dávám riga. Kudy čau. Tady nám ho dostal za 80. Čánko. Ok, dělám profi play. Na mě si vylezou Arka. Au. Jo, jo. Jak si ten oheň? Kam jedno? Minus to pomoc. Píčo, Morex je, hello. Dobrý.
nebo si na pod. Do nahno. Zase to, Black Knight u mě. Tady je víc na tomto gazu. Okej, tak ne. Kalion. Ne v kauně. Tam mají. Zase to znova. Tak, jsem minul. Nice, kámo. Kde mám tam kára? Ještě dole jsou tejpci. Okay. U mě jsou dva jaké dvě. Já nebyl to vlti, co jsi slyšel? O, tady banán, to je boss. Taky banán. Tady já? Zasla? Audi, kokot! To co je? To jsou krek. Já hořím jak svině, hořím. Má jedno. Já taky ale, já taky ale. Ten banán je taky low, no? On ujel, kokot. Jdu za tebou, cíga. Nice. Oh, splashe. Ok, jdem. Já jim hodně nahoru. Jdem rozjebat všechny. Čau, Felpa. Nice. A říct to. Cíka za záda, záda. Tady nikdo není? Jo, je tady. Já, jak jste se. On má shockwave obložený, já jsem na to dělal. Takže je malo. Jak? On to někde odločil. Preč? To je last. 42 kilo, nazdar. Já zajebu tou koulí, počkej. Já zajebu tou koulí. Počkej, jdu tam. Hej. Já mu tam skočím s koulí. Je kreklej? Počkej, já zajebu, já zajebu, já zajebu. Má hrozně BQ, jo. Bo já jsem dělal bully. Jsem už ho boxoval a zajebávám ho. BOOM! 43 kilo, bro, GG. Já si 13. GG.